scházeli vlastně do toho kovu ustaveného na té šperka, takže to je čistý tón, čistý hlas. Uvnitř potom, když vyjdete, tak ten prostor je takový trošku střevný, je to gotika 12. století, ale je tam nádherná, vlastně nádherná kazatelna, nádherná vyhozávaná kazatelna, je oltář. Uvidíte tam také dřevěnou sošku, Notre Dame de Paris, říká panenka Marie s Jezulánkem, která je také vlastně považovaná za hlavní patru samotné Paříže. A celkově se tam můžete prohlédnout krásné vitráže, krásná vitrážová okna. Když tam uvidíte i hezky tady ty rozety, tady ta kulatá okna, jsou tam výjevy hlavně ze starého zákona, z toho nového zákona, jsou potom po té levé straně, to uvidíte uvnitř. Jsou tady tři hlavní portály, ústupové portály, kdy tady po levé straně máte portál svaté Panny Marie, uprostřed máte portál posledního soudu.